Iveto, mohla bych se vás zeptat, Domenico říká, že se učíte italsky, můžete nám říct, co už umíte italsky? No moc ne. Nemá čas, nemá čas. Mluvíme česky a s Dominikem není čas na nic. Jsme hlavně slyšeli tolik krásných slov od Domenika na vaši osobu. On je Ital. A Ital nezná ten zázrak. Jaký? Zázrak máte. Já to mám. Mám vedle sebe. A já tebe. Domenico tady řekl tolik krásných slov o vás. Co vy byste řekla o Domenicovi? Jenom špatný slovy musíš věřit o mě. No je úplně nemožný, je ukecaný, je s ním až moc srandy a je negalantní a Falešný rád. falešný hrab je. Celou pravdu. Jo, jenom kecá. Takže všechno to, co jste řekla, je opak samozřejmě. Prosím, To, co jste řekla, je opak. ano. Iveto, jak se těšíte na návštěvu Itálie, vůbec na návštěvu maminky, jeho sídla? Já jsem trošku nervózní z toho, protože pro mě není zvyk mít vedle sebe hraběte. Iveto, kdo vám vybral tyhle ty krásný, ale sice moc krátký šaty? Já mám teď nového asistentu, ano, který se o mě stará a byla jsem Grizzy, což je, jsem jako Marilyn Monroe. Moc vám to sluší, hlavně máte krásné nohy. Jo, děkuji. Jestli můžu to trošku opravit, ona vůbec nemá krátké šaty, jenom má krásné a dlouhé nohy, to je problém. Má krásné nohy, tak to my víme všichni. Nemá krásné šaty, má dlouhé nohy, to je problém. Se líbí jenom moje nohy? Ne, i co máš v hlavě, však. Tady? Iveto, jak vypadá váš den, jak trávíte večer spolu s Domenikem? Ne každý den, protože mám syna. Ale můj syn má Domenika moc rád a my se chystáme na cesty spolu. Takže nebude jenom Itálie, ale kam plánujete ještě cestovat? Neřekneme. Už bydlíte spolu? Chceme paparazzi, my vám to neřekneme. Bydlíte už spolu? Ne. Ne, každý má svůj byt, já mám svůj byt. I když řekli, že bydlím v pronájmu tady v Praze. Ale stačí 3 slova. Domenico Martucci Katastr. Tak najdete si sami. Katastr. Martucci. Bartucci, takže vy už jste si ho přejmenovala na Domenico Bartucci. On mě. Vy jste Iveta Bartucci, je to tak? Jo, to je nový jméno, nový příjmení. Iveto, kdyby vás Domenico požádal o ruku, jaká by byla vaše odpověď? Já se omlouvám, já mám vysoké boty. Mám je půjčený, protože na ně nemám. Stojí asi 17 000. A je to firma, která mi půjčuje tyhle ty krásné věci. Máte i jiné šaty vodní, nebo půjčujete si dál jiné šaty? Ano, když si otevřete internet, tak tam uvidíte krásné šaty a boty, které jsou od nich.